Nejznámější operní árie v rámci pěveckých a dirigentských kurzů v mezinárodním obsazení. Takový bude program představení Gala Opera 26. ledna v Severočeském divadle v Ústí nad Labem. Koncertu se zúčastní solisté oper z pěti zemí a orchestr Severočeského divadla. Můžete se těšit na slavné árie, duety a předehry od Verdiho, Mozarta, Rossiniho, Wagnera a dalších velikánů světové hudby.